Uprostřed hvozdu a uprostřed noci, za větrem, v roklince, doutnal ohníček. Kousek dál na pařezu seděl do pláště zachumlaný voják. Veterán. Držel stráž. Vítám tady. Čau, čau. Tak, tohle je, jenom abych vám ho představil, to je další z zápasníků na noc slovenských bojovníků. Bude proti Jirkovi Šponarovi. Máš nějakou strategii na něj? Přední, zadní. Přední, zadní. V jakém pořadí? Zadní, přední. No, on je fakt jako hlava, tenhle kluk totiž. Na to vymyslím. Protože on chce tímhle určitě nablafovat. Hele, Špony, hodně zápasů, sice má hodně proher, ale frajer, který strašně vydrží. A víš, jak ty jsi na tom svízel? No prostě. Nesmí vydržet. Tak to je vzkaz pro Špony, Špony, nesmíš vydržet, jo. Jsi jako fakt, stačí tak minuta, dvě, protože Berry jako víc nedá. Mám tě trošku vyspovídat, takže jak dlouho to děláš, u jakého trenéra seš a koho si nejvíc vážíš ve světě MMA? Co má jméno bude říkat? Dobře, takže jezdím do Boru, trénuje mě Verča Števková. Jo, Števko to vůbec neumí, jenom za to bere hrozně moc peněz. A můj nejoblíbenější gym je MMA Liberec. Jo, do Boru jezdím, protože občas, když to nestíhám, tak se tam musím na Pavla podívat, aby tam někoho měla, přispěl mu někdo do kasičky. No. To jsem si vychoval, tyjo. Takže. Tak, co rodina? Nemyslím tvojí, protože vím, že jsi mrtvý na spodek, ale co máma s tačkou, jak se na to dívají, že jo. Trénuješ, zápasíš. Jo, ty mě podporujou. Jo. No, jasný, odmál mě táta vždycky bouchal, řezal, vy. Jo. A vychoval mě tvrdě. Takže to je jasný, no. Takže hezky po tačkově, chytrý po mamce. Přesně tak. Takže si myslím, že se máte na co těšit. Teďka kdybych se ještě takhle zeptal, co tvoje přítelkyně, jestli nějakou máš. Já vím, že přítelkyně se jmenuje Pepa, takže... No já to hlavně skrývám, že jo, nechci to nikdy říkat. Jasně, takže veřejně jsi... takhle, no, že jenom mezi náma. Jo, mám jako holku, ale... Ale je to no, kluk. Je to asi kluk, já nevím, já na tom to moc nejsem, takže... No, tam dole, když to má větší než ty, tak to bývá kluk. To je ten fakt. Ten tě podporuje jako v tom zápasení nebo? No jako řekne, že jako pěkný, že se jí určitě jako zápas líbí a... Že se mu jako budeme mluvit no, tak jako... jako pozdravu taky. Pozdravuje, tak pozdravuje Pepu, ahoj Pepo. No a chtěl bys něco zkázat třeba Šponemu? Jo, přece podívat na zápas. To aby si to zrcátko nebo? No. No tak se máte na co těšit, protože tohle to je jako extra třída. Takže 15.6. na Slovanech. Čau.